obnovenou ruskou cestu, kde si významnou obchodní spojnici mezi Tišnovem a Rohoscem zdobí kamenný artefakt. Další přibudou ještě letos. Každá cesta má svůj začátek. Tu ruskou zdobí zanořené, ztrácející se loukoťové kolo v červeném pískovcovém kameni. To kolo svým způsobem je zvláštní v tom, že já jsem zvolil materiál tak, že vlastně to, co je na kole dřevěné, to znamená ten střed, loukotě, tak to je udělané z běžného železa, černého železa. A to, co je na kole železné, to znamená obruč, osa a ještě pár dalších prvků, tak to je z nerezové oceli. Samotné osazení do země provázely peripetie. Jak Tichého, tak jeho pomocníky zaskočila váha pískovce. Kámen jak byl těžký, jak se nám posunul, takže z akce, která měla trvat 10 minut, tak se stalo hodinu a půl dlouhé zápolení, kdy až na třetí pokus nám ho podařilo postavit do té polohy, jak jsme chtěli. Jakmile počasí dovolí, budou na cestě umístěny další dva kameny. Jeden s mečem odkazující na obecní znak Lomničky, druhý s račím klepetem připomene železné.